Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího Stationeers. Dneska si vyrobíme takovou jednoduchou filtraci vzduchu. Já si rožnu, protože zrovna zapadlo slunce. Tu filtraci jsem si říkal, že vyrobíme tady za naší pecí. Mimochodem vyrobil jsem si tady skříň, jenom proto, abych si do ní mohl dát nějaký věci, co jsem natěžil, teda většinu jsem vysmeltil, abych z toho mohl udělat všechny tyhle ty věci, co budem potřebovat. Co je co, k tomu se dostaneme za chvíli. Ale úplně první věc, co bych chtěl udělat, tak trošku překopat tadyhle náš rozvod elektřiny. A to tak, že vlastně ta myšlenka bude taková, že pro každý obvod bych měl rád tady tenhle ten power controller. Jo, takže bych byl rád, abych pro airlock měl jeden, ten mám tady, abych pro náš skleník lomeno základnu měl jeden, jo, ten bych chtěl mít tady zvenku, hlavně protože nikde jako dovnitř, bez toho, aniž bych tohle musel celý rozkopat a předělat, tak se nevleze, takže bych ho chtěl mít tady. A potom jeden tady pro ty venkovní stroje a nejspíš jeden potom čistě pro tu filtraci. Zatím to jsou jenom plány, protože abych mohl vyrábět tyhle ty power kontrolery, můžeme se na to podívat. Když tady dáme power, tak potřebuju železo, což není problém, ale potřebuju solder, neboli pájku. A zatím se mi nepodařilo najít olovo a stříbro. Myslím si, že z těchto dvou věcí se to dělá. Nejsem si jistý, to olovo je tam určitě, nejspíš i to stříbro. Jo, takže bohužel, ale pájka není. Takže nemůžeme dělat power kontrolery. Proto zatím to udělám tak, jo, že tady vystříhám tyhle ty kabely. Tenhle ten power controller prozatím bude napájet soláry plus výrobu plus tadyhle zapecí tu filtraci, co budeme stavět. A tadyhle z té hlavní baterky, protože každý ten okruh, jo, říkal jsem, tyhle ty malé kabely vydrží 5 kW. Jo. A když každý ten okruh si vezme 5 kW, nebo třeba 4, jo, a budu mít 4 okruhy, tak 4x4 je 16. Takže kdybych vlastně od téhleté hlavní baterky k všem těm kontrolerům měl tenhle ten malý kabel, tak mi zhoří. Proto jsem si vyrobil tyhle ty heavy kabely. Jo, vidíte, že jsou trošku tlustší. A hlavně co tak mají jako jsou takhle červeno-žlutý, teda červeno-černý. Jo, takže tyhle kabely potom povedou k těm jednotlivým power kontrolerům. Takže já první, co dneska udělám, tak jenom, že vezmu nůžky, vystříhám tenhle ten kabel. A prozatím nám základna zůstane odpojená, jo, já tam ten kabel dávat nebudu. Vyletíme si sem nahoru. Jo, a zapojíme to tady nejdřív od zhora. Druhá věc, co tak jsem tímhletím získal jako celkem pěkné množství kabelů. Což se nám za chvíli bude hodit. Ne. No dobrý, hodil se tam kabel. No, takže to zapojíme nějak takhle, tady zrovna nechám téčko. Mimochodem ty téčka tady jsou takhle pěkně v takovýhle krabičce. Nejsem si jistý, ona by měla z vrchu asi mít šroubky. Je to jenom asi čistě designová věc. Ale když už to tak má být, tak to... Otočím pomocí správných kláves. Jo, takže to necháme takhle šroubkama. No a zase co, tak to dotáhneme. Dotáhneme až sem. Měl bych mít těch kabelů naprosto přesně, protože jsem si to počítal. Jo, celý tohle zapojení jsem si zkoušel na nečisto. Takže bych v tom neměl být nějaký velký problém. Jo, takže bych měl mít třeba všechno. Jo, takže teď vlastně tenhle ten kabel by měl vydržet, myslím, 100 kW. Což... Myslím si, že takový odběr dlouho ještě mít nebudeme. Ale tenhle ten, řekněme, hlavní rozvod k těm kontrolerům bych chtěl mít právě v tomhletom silnějším kabelu.
pro jistotu, abych někde ten kabel nešlusnul a neměl potom problémy. Protože ono se pak strašně blbě hledá, kde se vám ten kabel přepálil, musíte ho vystříhat, vyměnit, je s tím jenom otrava. Druhá věc, co udělám, ještě než se pustím do čehokoliv dalšího, že já tady rozeberu tuhletu výpust, kterou jsme tady měli. Jo, pec nechám tak, jak je, ale ty trubky prozatím oddělám. Potom, co bych chtěl udělat časem, jo, ne úplně jako první věc, tak výstup z té pece zapojit taky do té filtrace, aby veškeré věci, co se tady vyfiltrují, tak se nám někam ukládaly. Veškeré věci, co se tady vyrobí, tak se nám někam ukládaly. A aby se ukládaly. Aby jsme zbytečně nevypouštěli do vzduchoprázdna. Tak, první věc, co já tady udělám, mimochodem můžete si všimnout, že tyhle ty framey a tyhle ty framey jsou jiný. Je to proto, že tohle je železný frame, tohle už je ocelový, který je, no nechci říct lepší, ale je, no nebo spotřebuje míň materiálu, jo, v tom je lepší. Já si někama přivedu elektřinu. Můžeme asi tady má. Jo, takže jenom takhle si připojím. Nebo načrtnu, že tady budu mít připojení elektřiny, tady to pak ještě, nebo teď to ještě zapojovat nebudu, kdybych tam náhodou udělal nějaký jako nepořádek v těch kabelech. No a začneme asi zevnitř. No a já vám zkusím vysvětlit, jaká je moje logika na zapojení tady té, řekněme, filtrace. No, protože to, co bych chtěl, aby tady vevnitř se držel nějaký stálý tlak a nějaká stálá koncentrace kyslíku vůči oxidu uhličitému. Jo, kvůli tomu, aby mi tady rostly kytky. Takže, co já udělám, tak na jednu stranu dám jeden pasivní vent, na druhou stranu dám druhý, jo, někam třeba sem. Vedle něho dám jeden aktivní, akorát jsem ho dal naopak. Na čím se zase rozebírám, myslím, že vrtačkou. Jo, tady dám jeden aktivní vent, tak aby trubka šla ven, kabel dovnitř. Jo, potom to tady připojím k té elektřině, která tady nefunguje. Skrz ty pasivní ventilace, skrz nějaké regulátory tlaku, tak budu mít nastavený, že jeden sem tlačí vzduch, jo, řekněme, že do nějakých 60 kilopaskalů, a druhý, pokud je vevnitř víc jak 50 kilopaskalů, tak ten vzduch zase táhne ven. Jo, tím pádem, ať tady vevnitř bude cokoliv, tak dřív nebo později to ten vent vytáhne ven, vyfiltruje se to, uloží se oxid uhličitý, uloží se kyslík, ostatní věci tak nějak jako vyfičí ven, řekněme. Jo, případně to ještě potom doladíme, aby to fungovalo líp, aby se filtrovalo asi všechno. Jo, ale co se týče teda tohodle, tak tady neustále mezi těma dvouma ventama bude kolovat vzduch. Samozřejmě on bude kolovat tak nějak jako všude, nejvíc teda asi mezi nima. Doufám, že to bude jako dobře fungovat, že se bude promíchávat. Jo, tenhle ten aktivní vent tady mám jenom pro případ, že bych tady vypustil něco opravdu jako nepěknýho, jedovatýho, něco, čeho bych se chtěl okamžitě zbavit, nebo kdybych chtěl tady dělat nějaké změny v těch stěnách a potřeboval bych, aby tady nebyla žádná atmosféra, žádný vzduch, tak pomocí toho aktivního ventu bych tohle celé mohl odsát a poslat do té filtrace. Samozřejmě za předpokladu, že tady bych vypnul ten regulátor, aby sem neposílal další vzduch. Jo, takže když budeme třeba rozšiřovat tu základnu, tak si z ní můžeme vyčerpat vzduch, rozbít stěny, přestavět cokoliv, právě pomocí tohle aktivního ventilátoru. Tak, to je všechno tady zevnitř. Zbytek, pojďme pokračovat ven. No, tady první co, tak máme tady tanky, jo, jsou to prostě nádrže na ten nějaký jako plyn. Já tady dám jeden, tady dám druhý, mimochodem zrovna nám vychází sluníčko, což je pěkný. Tyhle tanky jsou obyčejný, měly by sníst až 60 megapaskalů, což je stejný tlak, co snesou i trubky, takže tady se moc nebojím, že by nějak praskly.
Teď to nejdůležitější bude samotná filtrace. Na to, mimochodem všechno, co je tady, kromě těch kabelů, tak je vyráběno v pipe bendru. Jo, takže to je jenom taková, jako, taková, takový hint, co se kde vyrábí. Mimochodem tu skříň bych mohl posunout. Je tady kit Atmospherics, který v sobě skrývá několik strojů. Prvním z nich je klimatizace, druhým z nich je filtrace. To je právě to, co chceme. Jo, všimněte si, že ta filtrace má nějaké svoje vstupy a výstupy. Jo, co je co, k tomu se dostaneme, no, dostaneme asi za chvíli. Jo, já co udělám, taky nemůžu narazit úplně na to. Mezitím musí být aspoň jedna část trubky. Já co udělám, tak to dám o dvě políčka, takže někam sem. Jo, potom stejně tak, tohle se dá otevřít, jo, tohle se dá otevřít a tady se dá dát nějaký programovatelný čip. OK, to je pěkný, to je novinka. Jo, my to budeme dělat, jako nebudeme to dělat žádný automatizovaný a chytrý. Jo, všechno to budeme dělat manuálně. Ale ve výsledku by to mělo fungovat. Tady jsem dal druhou filtraci a v podstatě co ta filtrace dělá, že vy tady vstupem pošlete nějakou směs plynu, podle toho, jaký tady dáte filtr, tak ten vyfiltrovaný plyn jde tímhletím výstupem ven, což pro nás jedno bude filtrovat oxid uhličitý, druhý bude filtrovat kyslík a zbytek tady tím unfiltered vyšle zase ven. Jo, takže když tady bude směs oxid uhličitý, kyslík a dusík, tak tohle bude třeba filtrovat oxid uhličitý, takže od tady nám půjde kyslík a dusík. Jo, když tohle bude filtrovat kyslík, tak tady výstupem nám půjde oxid uhličitý a dusík. Jo, prozatím je to o tom, že tyhle ty věci připojím kabelama a vzhledem k tomu, že tady trubek, kabelů a všeho toho bude úplně miliarda, tak já to vyřeším tak, že kabely povedu jak kdyby o level níž, jo, tudíž půjdou v těch framech důle. Je to problém v momentě, kdy vám nějaký kabel zhoří, takže je potřeba dávat si potřeba pozor, jakou máte spotřebu, protože potom musíte rozdělat celý ty framey, abyste to opravili. Jo, díky tomu, když půjdeme ještě tady od strany, co se týče těch ventů v tom samotném skleníku, jo, tak ty samozřejmě tady musíme vyvést ven, takže takhle budou trubky. Tady jsem to neudělal zrovna chytře. Tohle ještě otočíme, jo, to zase až půjdu dovnitř. Protože hned u těch ventů budou ty tlakové regulátory. Vezmeme trubky do ruky. Tady na výstupu, jo, teď si představte, že tohle je pasivní, tohle je aktivní, akorát já to pak prohodím. Jo, jde jenom o to, aby to sedělo na tu trubku, jo, tak musím to mít takhle. A přes tady trubku bych nezapojil elektriku, nejspíš. Tady budu chtít mít, jo, ten pressure regulátor má dva módy, buď normální regulátor, nebo back pressure regulátor. Ten back pressure regulátor funguje tak, že pokud na vstupu má tlak vyšší než nastavený, tak se otevře a pumpuje. Jo, on má vevnitř i pumpu. Oproti tomu, když vezmete normální regulátor, tak ten funguje tak, že pokud není na výstupu tlak vyšší než nastavený, tak pumpuje. Jo, takže pokud tady mu nastavím, že chci mít 50 kilopaskalů, tak bude pumpovat, dokud vevnitř nebude 50 kilopaskalů. Když tady na tom back pressure regulátoru nastavím 50 kilopaskalů, tak pokud bude vevnitř míň jak 50 kilopaskalů, tak nebude dělat nic, ale v momentě, kdy vevnitř bude víc jak 50 kilopaskalů, tak začne pumpovat. Tohle by samozřejmě úplně nefungovalo, proto já na tomhle tom nastavím tlak trochu vyšší, akorát on je trošku problém, že to tady leze buď po stovkách, nebo když držíte C-čko, tak po jedničkách. Naštěstí, když máte popiskovačku, tak na to můžete kliknout a napsat přesnou hodnotu. Jo, takže to je jenom takové jako ulehčení, že můžete popiskovačkou to přepsat na přesnou hodnotu. Jo, takže tohle je ta logika, že tenhle se snaží dovnitř natlačit 60 kilopaskalů a tenhle hlídá, aby vevnitř bylo aby nebylo vevnitř víc jak 50. Tím pádem by to mělo cirkulovat. No, teď.
to, co on tady natáhne, tak pošle do těch filtrací. No, tím pádem já si tady udělám nějaký téčka, nějaké kolínko a spojím to s tou filtrací. Takže od tady ma vytáhne vzduch, pošle to do filtrace, do jedný a do druhý. Filtrace to vyfiltrují. No a co s těma plynama, které budou přebývat? Jo, kyslík, oxid uhličitý půjdou do nádrží, ale co s těma plynama, co budou přebývat? No, ty vrátí do toho společného potrubí. Ano, není to dokonalý systém, já vím, ale to vylepšíme v další verzi. Jo, takže tady jenom udělám kolínko. Stejně tak tady uděláme kolínka. Tady to propojíme rovnýma trubkama. Jo, takže cokoliv, co bude potom v této trubce, tak se z toho oddělí oxid uhličitý a kyslík, který se uchovají v těchto nádržích. Jo, samozřejmě nádrže potřebují taky svoje trubky, aby to bylo propojené s tou filtrací. Takže takhle. No, teď asi to spojíme drátama, protože to bude ta větší pakárna. Takže já pomocí klíče tady rozeberu ty 4 framey a zkusím nějak, ono se tady bohužel nedá jako kleknout, že bychom na to aspoň trošku líp viděli. Teď budu chvíli používat jetpack. Hlavně si vezmu kabely. A nějakým způsobem, protože v těch framech vyloženě stavět nemůžete, když už je máte zavařený. Takže nějakým způsobem tady zkusím natáhat ty kabely. Takhle o ten level níž. Případně můžeme i takhle zvenku, to by taky možná šlo. No, samozřejmě tady ten regulátor musí mít napájení. Že já to vyřeším asi tak, že tady spodem půjde, jsou tady odkopu. Jsem úplně nechtěl. Teď se musíme prokopat k tomu kabelu, kde jsem ho postavil, abychom ho mohli vystříhnout ven. Tak. Šup. Jo, teď se dostaneme takhle na spod. Takže asi tady uděláme téčko, které povede dolů. A tady vlastně spodem natáhnu rovný kabel, který potom připojí všechny ty naše super věcičky. No, občas trefit ty kabely taky není jednoduchý. Tady. Jasný, tady to připojím sem. A teď už jediný, co tak dotahat kabely od těch filtrací. Tak zase než naskroluju kolečkem tu správnou orientaci, tak to chvíli trvá. Teď doufám, že mi ty kabely vyjdou. Když ne, tak vytiskneme další. Naštěstí mědi mám dost. Jasný, tak jak bývá zvykem, tak mi to nevyšlo. Nevyšlo o jeden kábel. No, takže tady zapneme printer a v rychlosti vyrobíme nějaký ty kabely. Samozřejmě nebudu dělat asi jeden. Jo, vím, že budu potřebovat zapojovat ještě jednu věc. S baterkou jsme na tom dobře, už máme nabitou polovinu. Samozřejmě všechno ostatní, co je na ní závislý, tak je taky v pohodě. Kolik máme kabelů? 9. 10, myslím, že by mohlo stačit. No, takže zapojíme tady ten poslední kousek. Pokud se trefím, tak. Jo, to je jedna věc. Druhá věc bude, že já budu chtít míchat dohromady kyslík a oxid uhličitý v určitým poměru a posílat ho přes zase tenhle ten tlakový ventil dovnitř. Takže co budu ještě potřebovat, tak tadyhle gas mixer, no, prostě míchač plynu. Co já si teda vezmu, tak ještě tady
do ruky trubky, protože zase nemůžu připojit gázmixer přímo na další aktivní element. Jo, musí mezi tím být jedna trubka, což je trošku hloupý, ale je to tak. Jo, a vidíme, že i gázmixer potřebuje elektřinu. To je důvod, proč jsem to nejdřív sem dal, než jsem začal, než jsem znovu vyvařil ty framey. No, takže tady ještě budeme muset udělat jednu odbočku sem. Tady dáme kabel. Možná asi zkusím nějak tam spadnout, abych na to líp viděl. Takže něco takového. Tím pádem máme 5 elementů, co vyžadují elektřinu. A máme to zapojený takhle pod těma framama, protože předpokládám, že by to nemělo mít tak velký odběr, aby ty kabely nějak hořely. Jo, teď samozřejmě klasika, vezmu svářečku, vyvaříme ty framy a máme zase místo, po kterým můžeme v klidu chodit. Tak, kabely už snad potřebovat nebudeme, akorát tady ještě to budeme potřeba připojit tady. Ale to uděláme až nakonec. No, to je jedna věc. Jo, tady připojíme, vezmeme si zase hasák. Jo, tady jediný, co tak připojíme i tu aktivní ventilaci, jenom aby to šlo do stejné trubky, aby to obcházelo ten regulátor, protože tu aktivní ventilaci budu zapínat, vypínat ručně. Mimochodem, teď, když jsem to připojil a mám to blbě tady, tak se mi tohle natlakovalo. Akorát já u sebe mám tracker. Takže co uděláme, tak já skočím ještě rovnitř. Vezmu si správnou cartridge. A zároveň tohle přehodím. By to bylo tak, jak to má být. Cartridge Atmos. Atmos je tahle. Jo, když prostě děláte tady s atmosférou, je dobrý mít v tom tabletu právě analyzér atmosféry. Jo, vidíte vlastně, co je v té místnosti. A co já hlavně chci, tak ještě rozebrat i tenhle aktivní. A teď to akorát otočit. Jo, zase se něco někam posune. Mimochodem, mám žízeň. Takže napijeme se, trochu, co mi chybí. Jo, tady nějaká teplota 51 stupňů. OK, no, tak zavřeme hledí, ať nás klimatizace schladí. Nevím, kde se tady těch 50 stupňů vzalo, ale budiš. Jo, a tady, když se podíváme, tak vlastně v té trubce taky už něco tam nateklo. Ale to nevadí, ono se to vyfiltruje. To je to poslední, co by mě teď trápilo. Tak, můžeme asi zase zpátky ven. Teď vlastně jediný co, když teda ještě uděláme jednu survival věc, a to, že si přehodím baterku, ona se dobije z té velké baterky, takže to by mělo být v pohodě. No, takže vezmeme trubky. A teď vlastně by ta filtrace měla fungovat, pokud se k ní dostanu. Jo, teď by měla fungovat v pohodě, ale nebude. Ne, bude fungovat v momentě, kdy já tady vezmu filtry. Jo, tohle jsou filtry na oxid uhličitý. Oxid uhličitý můžeme dát třeba sem. Jo, ten na filtrace má dva místa na filtry, pokud tam dáte stejný, tak bude filtrovat jednu věc. Když by se tam dali dva různý filtry, tak bude vyfiltrovávat dva plyny. Jo, tady dáme kyslík. Teď, vzhledem k tomu, že v tomhle potrubí už něco málo máme, můžeme si to zkontrolovat, máme tam 19 molů kyslíku, 0,4 molů oxidu uhličitýho, nějaký dusík, nějaký polutant, jo, to X, to jsou ty jedovatý plyny. Takže teď, když bych to zapojil, jo, jenom abychom si ukázali čistě tu filtrovací část, ať vám nemá tu hlavu úplně kompletním zapojením. Jo, takže teď už by tam měla být elektřina. Samozřejmě co, tak by bylo dobrý to zapnout. Jo, takže když zapnu filtraci,
Vidíte, že se rozběhne, vidíte, že tady to něco píše, ale to není důležitý. No, stejně tak tady zapnu filtraci, filtrace se rozběhne. A když si vezmeme tablet a podíváme se do téhleté trubky, tak kyslík a oxid uhličitý zmizely. Zůstal tam jenom dusík a ty polutanty. Je to proto, že kyslík se přesunul do téhleté nádržky a oxid uhličitý se přesunul do téhleté nádržky. Mimochodem oboje dvě má 50 stupňů, nevím proč, ale prostě má, no, to pak můžeme řešit, jak to chladit. Zatím to vypnu, protože zatím nepotřebuju, jo, respektive na co se můžeme podívat, tak jaký tlak je tady, jo, vlastně tohle tlak vevnitř, když trefím tu trubku, tak vidíme, že je tam 33 kilopaskalů. No, tím pádem, když já tady zapnu tenhle ten regulátor, který je nastavený na 50, tak by neměl dělat vůbec nic, protože ten tlak je nižší než ten nastavený tlak na back pressure regulátoru. No, tím pádem nemá potřebu tady tlakovat, nebo nemá potřebu čerpat z té místnosti. Protože těch 50 kilopaskalů, co je tady nastavený, tak je ten nejmenší tlak, který bych chtěl mít uvnitř. Jo, zatím to můžeme vypnout, ať to zbytečně nežere energii. No a teď, co bych chtěl, tak tohle je ta filtrace. Jo? Vezmu atmosféru zevnitř, vezmu úplně všechnu, naženu ji do filtrů, filtry to uskladní do nádrží. Když to zapnu a vezmu si kabely, a kabelů budu mít málo, kolik jich mám? 4. Tak si ještě vytisknu nějaký kabely. Tak zapojím vevnitř ten aktivní vent a všechno, co je vevnitř, tak natlačím do té filtrace. 12 kabelů. Takhle 14 kabelů by mohlo stačit. Jo, jediný, co budu muset udělat, je spojit to tady. Naštěstí kabely tlustý na tenký jdou napojovat. Jo, takže takhle, dokud tam nemám ten power controller, tak to spojím takhle dočasně jenom kabelem. Jo, snad to nezhoří. A co já potřebuju, tak napojit samozřejmě tu ventilaci na elektřinu, aby tam fungovala ta pumpička vevnitř. Takže uděláme něco takovýhodle. No, samozřejmě potřeba ji nastavit na inward, takže na červený tlačítko. A teď se dívejte, je tady 28 kilopaskalů. Když to zapnu, no, tak vidíte, jak to ten vzduch prostě cucá. A my můžeme se i dívat na tabletu. Říkám na tabletu. No, jak postupně od tady mám mizí atmosféra. No, to samozřejmě bude chvíli trvat. No, tady jako... Vždycky ta atmosféra se počítá po blocích. Jo, takže tady u toho ventilátoru máme 0,05 paskalu, protože všechno, co je v tomhle bloku, je vycucnutý. A teprve z těchto bloků, jak kdyby ta atmosféra dotýká až sem. Jo, takže co já udělám? Tak já půjdu ven. Jo, mezi tím jako se to vycucá úplně všechno. Jo, a zase co? Tak... Tady v té trubce zůstává jenom dusík a ten polutant, což jsou věci, které jsem prostě tady jako omylem tam nějak dostal, jo, je jedno jak. A veškerý kyslík, jo, tady vidíte, že už mám 592 molů kyslíku a oxid uhličitý se schraňuje tadyhle do těch malých nádrží. Jo. Jediný co, takže to má těch prostě 50 stupňů. Ono to vyzařuje nějakých 9 joulů, jo, proto to lehce chládne, jo, protože tady kolem je vákuum, takže není žádná kapalina, žádný plyn, který by to vycucnul. Jo, teoreticky teď už bychom vevnitř měli mít zase vákuum, protože jsme to vycucali ven. Jo, tohle zavřeme. Zatím jsme si udělali vevnitř vákuum. Jo, a teď co bych chtěl, no, když to zacyklujem, tak vidíte, že to tady nic nenatlakuje.
Jo, protože ani tady vlastně není žádná atmosféra. Jo, takže já to zase vypnu, jenom ať to nežere energii, byť energie máme dost. A co dál? Tak teď bych chtěl, aby teda ta atmosféra se sem vrátila a měla ty svoje parametry, které bych chtěl. Takže co budu potřebovat udělat, tak tady mám ten mixér těch plynů. Jo, potom tady je ten pressure, jako ten tlakový regulátor. Takže jediný co, tak sem potřebuju zapojit dva vstupy, jo, plyn 1, plyn 2 a nastavit jejich poměr. Samozřejmě plyn 1 bude ten oxid uhličitý, plyn 2 bude ten kyslík. Akorát, abych nemusel ještě moc běhat, tak si tady vezmu další trubky. Jo, a teď akorát tady musím promotat ty trubky, protože to potáhnu tady zezadu, tak je tady musím nějak jako domotat. Ale to by neměl být až zas takovej problém. Ještě si teda vezmu do ruky hasák, abych případně mohl dělat nějaký opravičky, úpravičky. No, takže jednu trubku natáhneme třeba nějak takhle, bude to teda strašně jako zamotaný. No, nevypadá to úplně asi nejlíp. Ale pokud nechcete dělat vyloženě, že to posunete o x levelů nahoru dolů, tak si moc jako nepomůžete. Tak, pojď sem. Jo, to je proto, proč jsem si bral ty další trubky. Jsem věděl, že tady těch trubek padne úplně hodně. Jo, takže teď vlastně v téhle té trubce zase můžeme použít tablet, abychom zkontrolovali. Máme oxid uhličitý pod nějakým tlakem 5 kilopaskalů. Jo, tím pádem vstup 1, protože ten rovný vstup je vstup 1, vstup 2 je tady z boku, tak tady si nastavíte poměr, aktuálně je to nastavený 50 na 50. Já to změním tak, abych toho oxidu uhličitýho v té atmosféře měl 10%, jo, asi reálně mít 10% oxidu uhličitýho, tak jako máte asi nějakou lehkou otravu, jo, nebo něco takového. Ale tady to ta hra až zas tak neřeší. Teda minimálně to historicky neřešila, takže předpokládám, že to neřeší ani teď. Jo, a druhou trubku natáhnu někde od tady má, jo, zase vrchem, aby se to nekřížilo. Co potom jde, tak máte tady barevný spreje, takže ty trubky si můžete případně obarvit, abyste věděli, co která je, zač. Jo, tak tady někam to svedeme dolů. Zase natočit tu správnou trubku. Naštěstí, když už máte jeden přípojný bod, tak vám to samozřejmě ten bod jako přichytne. Když máte dva body, tak pro rovné trubky ty se C-čkem chytnou hned. Jo, a teď vlastně, když udělám tuhle věc, že tohle zapnu, zase si vezmu do ruky tablet, ať to můžeme pozorovat. Jo, tak tady máme čistý oxid uhličitý, tady máme čistý kyslík. Tady si nechám volnou ruku. Jo, když tenhle gas mixer zapnu, tak tady vidíte, že se zvyšuje tlak a je tam ten poměr 90:10. Což je to, co jsme chtěli. Jo, samozřejmě, co já teď udělám, tak pustím i tenhle ten regulátor. Tím pádem tady ten tlak by měl lehce klesat a vevnitř by ten tlak měl růst. Jo. Vidíte, že už je tam 5 kilopaskalů, 6. A takhle postupně se ta místnost natlakuje. Samozřejmě, co by se mohlo stát, že mi dojde buď kyslík nebo oxid uhličitý. Jo, v tu chvíli ten mixer přestane to mixovat, když nemá z čeho. Jo, neudělá to. Jo, vidíte, že ten oxid uhličitý aktuálně už jako došel. Jo, tady už není nic. A tady se mi podařilo natlačit maximálně 8 kilopaskalů, což je samozřejmě málo. Tohle je základní filtrace, jo, tady teoreticky tohle asi můžu pustit, tohle můžu pustit, tohle můžu pustit. Co je trošku, na co si dávejte pozor, jo, tak tyhle ty filtry nemají nekonečnou výdrž. Vidíte, že je u nich napsáno 100%, protože teď jsou nový, ale jak to postupně bude filtrovat, tak ty filtry budou ztrácet životnost a dřív nebo později prostě odejdou, musíte je vyhodit a dát tam filtry nový. Jo, tady, jak už jsem říkal, jsem se dá dát čip na nějaký programování, ale to zatím řešit nebudeme. Jo, to budeme řešit možná někdy hodně v budoucnu.
Jo, takže teď filtrace běží. Jo, teď samozřejmě problém je, že nemáme ten oxid uhličitý. Jo, ale to se dá vyřešit. Jo, možná by bylo dobré si udělat nějaké ovládání tohodle zevnitř, že by tady bylo jedno tlačítko, kterým by se to dalo celý zapnout, vypnout. Šlo by to udělat. Nebo minimálně aspoň třeba tohle ovládat nějakým tlačítkem. Jo, protože nechce se, teď když chci udělat jednu věc, jo, že vlastně tady vezmu můj oblek a vypustím tady ten kanistr, jo, tak se mi úplně nechce jako, no, udělám to takhle, zapnu ten aktivní ventilátor, jo, tím pádem on to tady sice bude se snažit tlačit, takže teď to celý běhá dokola, jo, ale postavím se k tomu a otevřu ten kanistr, aspoň na chvíli, jo, tím pádem to vypustím vlastně tady do té atmosféry a všechen ten oxid uhličitý, co byl vevnitř, tak se natáhne sem, natáhne se do trubky, natáhne se přes filtr, vrátí se zpátky a jako mělo by to už teda fungovat. Jo. Samozřejmě teď tady je ten mix takový trošku divočejší, není to přesně těch 90/10, jo, ale zase vidíte, že už mám zase nějaký oxid uhličitý a už zase to tady nějak se snaží natlakovat. Jo, jediný problém, co je, že prostě toho oxidu uhličitýho mám v zásobě málo. Ale aspoň něco málo, jo, jsem natlačil nějakých 8, teď už 9, jo, skoro 10 kilopaskalů. Je to teda málo na to, abych si sundal helmu, nebo otevřel helmu. Ale tím, jak budu dýchat, tak to bude lepší a lepší. Proto bych rád udělal ještě dvě věci, a to plnění kyslíku, abych to nemusel mít tady, tak bych to udělal venku a vypouštění toho oxidu uhličitýho ze skafandru. Jo, to je jenom, abych si tady udělal místo. Takže co já udělám, tak tenhle ten tank odpojíme. V podstatě teď už ho potřebovat nebudu. Takže co já bych mohl udělat, tak ten tank tady otevřít naplno, jo, nechat, ať z něho vyfičí všechen ten kyslík. On ten kyslík se mi akorát přes ty filtry zase dotáhne. Jo, vidíte, že teď už tady máme 60 kilopaskalů. Jo, a postupně ten tlak klesá, taky se mi to tady schladilo. Vidíte, jak to teď ten proud vzduchu jde do toho regulátoru tady. Jo, takže tlak klesá, postupně bude klesat. Jo, a v momentě jako bude se tady udržovat něco mezi 60 a takhle. Jo. Tady tenhle by teď neměl fungovat, protože má tlak větší, než na který je nastavený, ale tenhle funguje, snaží se tu místnost odtlakovat na 50, tenhle se ji snaží tlakovat na těch 60. Jo, zapnu ten aktivní ventilátor, jenom abych tomu tady trošku pomohl. Jo, on tahá víc, než dávají ty regulátory. Takže teoreticky, když tady budu dostatečně dlouho, jo, tak dobrý, teď už to všechno z tohodle kanistru vyfičelo. Takže co já můžu, tak ho zase zavřít. Jo, a dáme ho asi někam ven, jenom aby tady nezavazel. Jo, kolik už tady máme? No, 3 kilopaskaly. Takže zase tohle vypneme a necháme, ať už filtrace sama filtruje, tak jak jí to bude vyhovovat. Tak, první co, rozeberem trubky. Jo, dobrý je se nepřekliknout, protože wrenchem se rozebírá i ten frame pod tím. Což nechcete úplně jako si to rozebrat, abyste si odtlakovali celou místnost. No, naštěstí teď už budeme používat tadyhle vrtačku. Musím si ten káblík vystříhnout, co bych mohl. Jenom ať to tady máme pěkný. No, nahradíme rovným, máme jeden kabel navíc. No a teď vlastně tohle vyneseme akorát ven. Tady trošku pozor, jo, když jste s něčím takovýmhle v airlocku, tak občas se stane, že vás to různě přimáčkne a ničí vám to oblek. No, ono teoreticky si můžete podívat, že napravo, nalevo,
mám trošku rozbitou helmu a oblek. Je to proto, že jsem těžil, jo, byl jsem trošku moc blízko stěně a v momentě, kdy jsem něco odtěžil, tak se stěna rozhodla, že mi dá facku a dalo mi to prostě damage do obleku. Jo, začne vám unikat kyslík, začne vám ubývat energie, jo, proto jsem si tady do uniformy přidal lepící pásku, kterou se to dá opravit. No, mám tady ještě pár dalších věcí, čím bych tenhle systém chtěl vylepšit. Tohle na sebe nestakneme, nevadí. Jedna věc, co bych chtěl udělat, tak v momentě, kdy ten systém bych měl vypnutý, jo, protože aktuálně z tohohle vyfiltrováváme jenom oxid uhličitý a kyslík, tak je možnost, že tady v této trubce by se nám hromadily různé jiné věci. Jo, teď tam máme trošku dusíku, trošku tady těch polutantů, ale kdyby se nám tady toho nahromadilo hodně a dosáhlo to velkýho tlaku, tak by to mohlo explodovat. Jasný, ten tlak je 60 megapaskalů, nemyslím si, že tam toho dosáhnu, ale víte jak, jistota je jistota. Tudíž bych tady přidal jenom takovou malou drobnost. Si zase zapnu jetpack na tohleto. Jo, že tady si dáme ventil, jo, který, když otevřeme, tak tady bude mřížka. Nechtěl jsem ten ventil zahodit. Chtěl jsem si vzít mřížku. Jo, tady dáme mřížku. V momentě, kdy ten ventil otevřeme, tak ho připojíme tak, aby byl na téhletý trubce. Jo, tím pádem v momentě, kdy otevřeme ventil, tak cokoliv, co je v té trubce, tak uteče do atmosféry, respektive do vákua, protože jsme na měsíci. To je jedna věc. Druhá věc bude, že já vezmu tenhle ten canister storage a dám si ho sem. Jsem tady zrovna mohl udělat téčko. A to bude fungovat tak, že... Natočím. Že v momentě, kdy sem dám jakýkoliv canister, tak celý jeho obsah bude vcucnutý do téhletý trubky. Jo, a pokud v něm bude oxid uhličitý nebo kyslík, tak tyhle ty filtry si ho vytáhnou a uskladní ho zase v těchto nádržích. Jo, takže ono teoreticky, jenom abych ukázal, že to funguje, když si vytisknu jeden kanistr navíc, protože tady není dobrý být bez aktivního kanistru. Jo, takže vytiskneme jeden kanister, to je 5 gramů železa. Mimochodem potom budu muset jít zase těžit. Jo, a teď jediný co, tak zase do jedné ruky kanister, do druhé ruky tablet. Tohle zavřem. Jo, teď když se podíváme zase, co je tady. Jo, když vypnu filtrace, jenom aby to hned nevycucli. Tak bych si mohl dát taky nějaký podlahy, abych nemusel klopít a přes ty trubky. Jo, tak vidíte, že tady je dusík a polutant. Přehodím nádržky, tím pádem tu, co jsem měl v obleku, tak teď dám do tohodle. Podíváme se sem, vidíte, je tam nějaký kyslík, je tam nějaký CO2. Takže co uděláme? Zapneme filtrace. Jo, a zase kyslík CO2 zmizel. Jo, nacucl se do nádrží. Mimochodem COčka máme pořád málo. Tady se můžeme podívat, ale už jsme vevnitř vytvořili atmosféru, která má 30 kilopaskalů, což není špatný. Plus ta teplota je teda dobře 40, ale to je drobnost. Já když udělám teď tohle, že tohle vypnu, tím pádem, abych o téma nic necucal, jo, a otevřu tuhle tu páku, tak vlastně všechno, co je v té trubce, tak vidíte, že se odtlakuje a vyfičí to ven. Tím pádem se těchto plynů zbavím. Samozřejmě bylo by lepší mít filtr na každý plyn ve hře, tudíž bych nic neposílal jako ven, nic bych nestrácel, všechno bych měl uskladněný, ale na to k tomu se dostaneme možná jako hodně, hodně pozdějc. No, samozřejmě tohle by taky šlo udělat automatický, tyhle filtry by šly udělat automatický, že by se zapínaly jenom v momentě, kdy, já nevím, by v té trubce byl ten plyn, který oni mají filtrovat.
Jo, mimochodem máme kanistr, jo, 0%. Já si ho uložím. No, uložím si ho sem, řekněme. Jo, takže tyhle věci by tady šly určitě udělat. Co já už si tady dodělám asi za kamerou. Už zase tady spadnu. Tak někde tady, protože tady bychom měli mít ten kyslík, tak si udělám to samý, co jsem měl vevnitř, jo, pumpu a zase držák na kontejner, že něco takovýhodle, ten kontejner asi dám sem. Jo, pumpu potom. Teore, a tak ono to je na chvilku tady. Jo, něco takovýhodle. Jediný, co tak potřebujeme, elektřinu, tu naštěstí můžeme přivízt. Tady má. No a zapojíme to na trubky. Jo, a teď vlastně, co budu moc dělat, tak tady když nastavím ještě teda těch 10 litrů, co jsem měl předtím, jestli se trefím, jo, tak teď, když mám prázdnej kontejner, no, tady tenhle ten, a on to je kanistr, no, ne kontejner. Ještě si můžu vytisknout jednu věc, na to budu mít materiály, a to pipe meter, neboli takovýhle měřák, který ukazuje tlak. Akorát kde je? Tady, co stojí? 3 železa, 2 mědi. Měď mám, nemám železo. No dobře, tak ne. Ale mohl jsem si tady dát ten... No, tohle můžem zapnout, tohle můžem vypnout. Jo, dám sem kanistr. Jo, zase vezmu si tablet. Při tady těchto pracech skvělý pomocník. Jo, tady vidíte, že mám čistý kyslík. Tady vidíte, že nemám nic. Zapnu. A tlakuju nádržku kyslíkem. Jo, teď to jde pomalu, protože tady ten tlak není nějak velký. Teoreticky bych tady mohl přidat na 20 litrů. Jo, a zase mám jeden volný kanister, můžu přehazovat kanistry s kyslíkem, nebo tady si, i tohle by šlo automatizovat. Jo, tady bych si dal senzor, který by měřil tlak. Dal bych tomu nějakou řídící logiku, která by říkala, hele, mimochodem já to udělám takhle, jo, že to vrazím sem, tím pádem všechen tenhle ten kyslík, co byl vevnitř, tak se vycucne a uskladní se zpátky do té nádrže. Zatím nádržku s kyslíkem nepotřebuju. Jo, ale co by šlo, tak říkám, šlo by to automatizovat, že v momentě, kdy tam ten kanister strčím, tak ono se přečte tlak. Pokud bude tlak nižší než nějaká nastavená hodnota, tak ta pumpa poběží. No a když bude vyšší, tak ta pumpa se vypne. Tím pádem ty kanistry jenom do toho strčím a o nic dalšího bych se nemusel starat. Jo, takže takhle se dá udělat nějaká jednoduchá filtrace vzduchu. Teda dobře, to jednoduchý, no. Pokud máte něco nahrátýho a chápete tady ty základy, tak to je jednoduchý. Pokud na to čumíte, jako co to sakra je, tak vás chápu. Já na to poprvé taky takhle čuměl, takže... Takže tak, no. No, tohle by bylo pro dnešek všechno. Ta epizoda je zase trošku delší. Myslím, že ta předtím byla o trošku zas kratší. Chtěl jsem to dodělat, aby to fungovalo. Jo, skřínci tady asi nechám. Do příště si tady dám asi nějaký podlahy, jenom abych přes tohle nemusel furt jako klopítat přes ty trubky. Dám si podlahy asi i dovnitř, jenom aby to vypadalo. A půjdu těžit, za chvíli bude den, takže půjdu těžit. A doufám, že najdu nějaký to olovo a stříbro, abychom si mohli udělat pájku a z pájky si mohli udělat power kontrolery. Tím pádem bychom si tohle dali na vlastní power controller a celý ten vnitřek bychom si dali na vlastní power controller. Jo, tady potom, tohle je čistě jenom pro ten airlock. No. Konec pro dnešek. Jsem celkem vymluvený. Mějte se fajn. Užívejte si života. A u dalšího videa se uvidíme. Nazdar.